Ahoj všichni, kanál Top Shopu a další video. Dneska pro vás mám ten produkt, je to svítilna od společnosti PowerTech. Jak je vidět na první pohled, už je opravdu obrovská, no a věřte mi, že ty její vlastnosti jenom odpovídají tomu vzhledu. Jdeme na to. Kdybych měl na začátku vyzdvihnout dvě vlastnosti téhle svítilny, bude to svítivost, což je 12 000 lumenů, samozřejmě paráda, no a k tomu všemu ještě velice kompaktní a malý rozměry. Jak je vidět, ta svítilna vůbec není velká, je poměrně těžká, ale to ji rádi odpustíte, jelikož samozřejmě toho nabízí spoustu. Pojďme ale začít úplně od nuly a podívat se, co všechno dostanete od společnosti PowerTech v téhle svítilně. Za prvý je to umístěný v takovémhle pěkným kufříku, který maličko připomíná kufříky od společnosti Pelikán. Když to rozděláte, máte uvnitř pouzdro, byste to mohli nosit připnutý například na kalhotech, samozřejmě paperwork, bezpečnostní upozornění, nálepky, takovéhle věci. No a k tomu všemu tady máte danou i takovouhle nabíječku, což je paráda. Samozřejmě ta svítilna sama nám indikuje, jak moc je nabitá, k tomu se dostaneme. No a máte tady i potom doplňkový další těsnění, což je super, jelikož samozřejmě časem vám to jedno může odejít, potřebujete tam dát nový nebo ho ztratíte při rozborce nebo při tom rozdělávání. Je super tady mít ještě jedno. No a samozřejmě hřebem dnešního večera je i ta svítilna. Kompletně celá konstrukce je udělaná z leteckého hliníku. Velice lehký, velice odolný materiál, který zároveň dokáže krásně chladit i ty diody, které nám tam budou svítit. Celkem tam máme 3 vysoce svítivé krýle diody, k tomu se dostaneme za chviličku. Nicméně rozměry tohohle z toho nástroje, té svítilny. Délka je 18,5 cm, šířka v téhle části je 5 cm a reflektor sám za sebe má šířku zhruba 6,5 cm. Váha je nějakých 774 gramů bez baterií. To znamená, jak jsem říkal, ta svítilna je sice těžká, ale nabízí toho spoustu. Tato konstrukce, když se na ní podíváme pěkně odpředu dozadu, máme tady vepředu takovýhle crown, takovou korunku, tak k tomu byste to mohli bezpečně někde položit a nemuseli byste se bát, že například se vám odře to sklíčko, zároveň, když to položíte, necháte ji dosvícenou, tak to uvidíte, že to svítí, no a můžete to použít i například nějakou sebeobranu, když vám něco takového napadlo. Tam ty korunky se kvůli tomu případu dávají, tady je to takový pěkný a klidně to vlastně můžete i tak použít. Svítilna je dostatečně těžká, takže proč ne. Máme tady vlastně další části, které jsou vroubkované, opravdu velice agresivní textura, která potom zabraňuje tomu, aby vám ta svítilna vyklouzla z ruky. Máme to jak na tom reflektoru, aby se to dalo odšroubovávat, samozřejmě i dál za tu část, za kterou to držíte. Tyhle ty vroubky jsou samozřejmě udělané na to, aby to všechno chladilo, jelikož to vydává poměrně velký teplo. No a tyhle ty dírky vzadu, které tady vidíte, vlastně za tímhle s tím vroubkováním, tak uvnitř nich je malý větráček, který nám celý to ústrojí chladí. Dále tady máme ovládací prvky, 2 tlačítka, naprosto jednoduchý ovládání, to se za chvíličku ukážeme. Když půjdeme dál, vzadu máme úplně stejný crown, máme tady vlastně takovýhle 2 otvory, kterými můžete provést třeba paracord, mikrokord, jde to zavěsit a samozřejmě z druhé části, vlastně z té zadní části, máme vstup pro nabíječku, výstup pro USB, kdybyste si chtěli třeba dobít telefon, když někde půjdete dlouho, dá se to používat i na tyhle účely. No a pak tady máme 3 takovýhle indikační diody a jedno tlačítko. Když to zmáčkneme, hnedka se dozvíme, jak moc je ta svítilna nabitá. Mám to vlastně 3 ze 3, to znamená, mám ji úplně plnou. Krom toho, že svítilna je takhle nabitá všema možnýma věcma, tak má dokonce i procesor, který nám hlídá, aby se nám vlastně nepřehřála. Ovládá nám tedy vlastně ten větráček v okamžiku, kdy to opravdu bude třeba vedro, nějaký noční a stejně budete potřebovat svítit a ta svítilna by hrozilo, že se přehřeje, tak dokáže stlumit tu svítivost sám za sebe, aby jsme vlastně nepřišli o tu svítilnu, což je super. Samozřejmě ochrana proti přepolování, podobným věcem, všechno tady máme. Baterie je pochopitelně součástí balení, ještě se můžeme podívat na tu konstrukci. Tady máme napsaný PowerTech a pod tím Light Year Ahead, což znamená světelný rok před, takže to označuje vlastně tu technologii. A hned na druhé straně máme vlastně Pathfinder, což je název už téhle svítilny. Tak, to by bylo nějak k těm hrubým hardwarovým věcem všechno. Pojďme si říct, co tady vlastně na nás čeká v okamžiku, kdy
stiskneme tlačítko svítit. Máme tady celkem 3 světelné módy, které jsou stálí. Máme tady low, medium, high a máme tady samozřejmě SOS a máme tady stroboskop a SOS a stroboskop nám vlastně svítějí v tom maximu v těch 12 000 lumenech, což je obrovský, což je opravdu obrovský koláč světla, jak můžete za chviličku vidět, ukážeme si určitě, jak to vypadá i když budeme venku v noci. Tak, kromě toho, že tady máme 3 bílé diody, tady máme i diody, které nám svítí barevně, to znamená modrá takový UV, potom je tady červená a je tady i zelená. Červená super například na čtení map, zelená pro nějakou signalizaci, nějaký dorozumívání se na dálku, myslím si, že to funguje super. No a co se týče těch samotných svítících módů, vlastně těch hlavních, tak pro jejich sepnutí nám stačí vlastně stisknout to přední tlačítko. Hned jsme na tom nejnižším módu, což je zhruba 680 lumenů, na to nám to vydrží svítit zhruba 10 hodin. Pak tady máme druhý mod, přepínáme to vždycky tím druhým tlačítkem. Ten je medium, nějakých 4300 lumenů, na to nám to vydrží svítit něco přes 2 hodiny. A třetí mod, 12 000 lumenů, popravdě asi vidíte, že to svítí i za tak slunečního dne, jako je dneska. A musím říct, že opravdu cítím na té ruce, jak to trošku hřeje. Nevím, jestli to slyšíte, ale už se nám rozezněl i větráček, aby nám to celý uchladilo. Tak tady máme 12 000 lumenů s dosvitem nějakých 470 metrů a to nám vydrží svítit hodinu. Další mód je, jak jsem říkal, SOS, na to nám to vydrží svítit 2 hodiny, stejně tak stroboskop, klasika, taky 2 hodiny. Co se týče těch světelných módů, respektive těch barevných módů, jak jsem říkal, modrá, zelená, červená a zelená. Pojďme se teďka ukázat, jak to vlastně vypadá venku, když je venku tma, tak jak moc ta svítilna svítí. Tak tohle je svítilna Pathfinder na ten nejnižší chod. Stromy jsou před náma zhruba 100 metrů, což si myslím, že je úctyhodný výkon. Už takhle jsou parádně nasvícený, vy to nejspíš nevidíte, protože to nastavení té kamery samozřejmě je trošičku jiný než toho lidského oka. Přijímání světla a tak dál. Můžeme přidat střední výkon. Ty stromy jsou opravdu parádně osvětlený na těch 100 metrů. Je to úplně super. Samozřejmě ten výkon té svítilny sahá mnohem dáš, ale tohle to si myslím, že je samo za sebe dostačující. No a ten nejvyšší chod potom osvětlený jako ve dne. Myslím si, že vašemu oku vůbec nic neuteče. Už se nám spustil větráček, který to chladí. Opravdu ty stromy jsou nádherně nasvícený. Nechci pouštět do toho lesa stroboskop, ještě si můžeme ukázat, jakým způsobem vypadají ty jednotlivý světla jako takový, ty barvy. Máme červenou, ta rozsvítí krásně, dejme tomu nějakých 15 metrů před nás, ale osvěcuje to jemně i ty stromy, což vy asi nevidíte. Pak tady máme zelenou, ta má samozřejmě mnohem vyšší svítivost. Možná i vidíte, že to jemně dopadá na ty stromy. No a modrá UVčko, nádherně osvícený. Myslím si, že super. Pojďme se vrátit zpátky. Tak, sami jste to viděli, pojďme si říct nějaký doplňující informace. Líbí se mi, že tam ta svítilna nabízí IPX6, to znamená opravdu prudký déšť. Vlastně IPX6 znamená, že to dokáže vydržet 100 kN na metr čtverečný při proudu 100 litrů za minutu. To je opravdu velice silný déšť. No a tahle svítilna to úplně v pohodě zvládne, ačkoliv tady má ten větráček, který samozřejmě jí nijak na těch možnostech neubírá. Tahle svítilna je úplně ideální pro search and rescue, pro nějaký patroly, zkrátka pro případy, kdy potřebujete osvětlit obrovský prostor před sebou. Tak přátelé, to bude pro dnešek už všechno. Já vám samozřejmě moc děkuji za pozornost. Nezapomeňte, že jsme se společně podívali na svítilnu Pathfinder od společnosti PowerTech. No a viděli jste to u nás na kanále Toparme Shopu. Nezapomeňte nás lajknout, sdílet a taky odebírat. Tady máte tlačítko pro odběr našeho kanálu a tady máte další svítilnu taky od PowerTechu. Taky má 10 000 lumenů, respektive má trošku míň, ale vydrží svítit díl. Podívejte se tam a mějte se krásně. Ahoj.